Tak dnešní zápas se mi hodnotí samozřejmě dobře, protože jsme ho vyhráli. Já se musím vrátit ještě k minulému týdnu, kdy jsme doma prohráli s Kopaninou. To, že jsme prohráli, to je jedna věc, ale spíš mě mrzelo, jakým způsobem jsme prohráli. To znamená, že prostě nám chyběla v tom zápase naprostá bojovnost, odvaha, cokoliv. Nic se nám nedařilo, prostě tím prostě hráli jsme vyloženě špatně a opravdu musím říct, že během týdne velká proměna. Je pravda, že jsme dneska trošku nastoupili v jiném složení, v jiném rozestavení. Snažili jsme se od začátku hrát aktivně na dva útočníky s tím, že jsme chtěli domácí tímhle způsobem zaskočit. Myslím si, že se nám to i v prvním polčase podařilo. Po pěkné akci jsme dali branku, takže jsme 1-0 jsme vedli. Do druhého polčasu jsme šli s tím, že jsme věděli, že domácí to budou chtět minimálně zremizovat, ne-li otočit, takže jsme očekávali samozřejmě tlak domácích, asi s tím, že si vypracují nějaký standard. Nakupávaný míče, v čem jsou dobrý. Jo, ale my jsme ten druhý polčas zvládli, samozřejmě domácí měli ve druhém půli šance, my jsme taky měli šance, my jsme tu svoji jednu využili, takže jsme to vedení 1-0 potvrdili a myslím si, že 2-0 jsme vyhráli a že jsme dneska vyhráli celkem zaslouženě. No tak bohužel šťastní nejsme, protože jsme chtěli doma vyhrát. Byli jsme na to, myslím, dobře připraveni, nakonec jsme ale byli potrestaní za to, na co jsme byli připraveni. Věděli jsme, že ty Vršovice tam se s nima těžce prosazuje a když už ta nějaká šance tam s nima je, tak se prostě musí proměnit. Není to tam s nima, to je vždycky o tom, že moc gólu nepadne a prostě je to těžký, no, s nima, ale myslím si, že prostě fotbal je o gólech, no, my jsme ty góly nedali a soupeř snad potrestal za chyby a ty branky dal, no. Bohužel my jsme dneska nedali ani ty nejvyloženější. A do prvního poločasu jsme vstoupili dobře, z protiútoku jsme dali na 1-0, druhou půli už jsme se většinou bránili, ale z druhého rychlého protiútoku jsme dali na 2-0. Věděli jsme, že Braník je velice silný, i když je to nováček, velice silný tým a proto si myslím, že tady 3 body jsou hrozně moc důležitý. Tak hodnotí se to hodně špatně, protože jsme si vypracovali stejné šanci jako Vršovice, akorát jsme ty góly nedali, oni jo, takže hodnotí se mi to špatně. No. Tak vždycky je to těžké, když se udělá se dobrý výsledek, každý rok je potom složitější a složitější to samozřejmě nějakým způsobem obhajovat. Uvidíme, jak se nám to bude dařit letošní sezónu. Já bych samozřejmě byl rád, kdyby se nám to povedlo, uvidíme. Doma první kolo s Královicema taky ztracený body a dneska to beru taky jako ztracený body. Takže určitě spokojenost nemůže být. No. Rozhodují maličkosti a bohužel jsme dneska ty maličkosti nedohrávali. No. Pořád jako skončit do 5., do 4., do 3. místa je každý rok těžší a těžší a myslím si, že tahle sezona bude obzvlášť těžká, že spad z Ličín, Stříškov je tady, postoupil Braník, který má velice dobrý mužstvo, takže si myslím, že s těmihle soupeřema to bude hrozně moc těžký a myslím si, že tenhle rok bude hodně moc vyrovnaný v přeboru. No, chtěli bychom hrát prostě ve vrchní polovině tabulky, no. To jako to jsme si řekli na začátku. Tak já jsem vlastně loni působil v Chlupicích, takže vím, jak se to hraje, nebo jakou to má úroveň. Rozdíl to určitě je, je to prostě kvalitnější, je to rychlejší oproti A třídě a ty mančafty ty šance prostě trestají. No. Kdyby to byl A třídový soupeř, tak ty branky nedá. Bohužel v přeboru se chyba trestá. No. A když nedáte ty branky a jste potrestaný pak za to chyby, tak nemůžete mít ani body. Prakticky já jsem tady nejstarší, druhý nejstarší je Láďa Kejha a jinak to máme kolem 28, 27, 22 let kluky, který mají ten fotbal ještě před sebou, takže si myslím, že základna ve Vršovicích je dobrá, takže myslím si, že se nemusíme vůbec bát prostě hrát nahoře.